Rodinko, jak se to jmenuje? O zločinu. Neznáte ho, vyšel v předposledním čísle Rozhledu. Jakže už otištěný. A ty si nám nic neřekl. O čem je ten článek? O spoustě věcí. Hlavně o tom, že největší dobrodinci lidstva byli a jsou zločinecké povahy. Co? Je to opravdu tak? Ano, je to sice jinak, ale je to tak. Prosím, nechte mě domluvit. On totiž tvrdí... Ne. On totiž rozděluje lidi do dvou skupin. Na neobyčejné a obyčejné lidi. Neobyčejní jsou ti velcí silní hrdinové, ti, kteří ovládají život, tlačí ho kupředu, postaví proti životu vlastní vůli a kteří se odjakživa staví na odpor proti všemu stávajícímu. Obyčejní, a sem patří většina lidstva, jsou ti slabí, kteří se nechají životem převálcovat, neustále vzdychají a vzdychají, utiskováni všemi možnými zákony a překážkami, ale nikdy nemají dost síly, odvahy a oprávnění, aby se proti tomu postavili. Musí neustále poslouchat a jsou určení k tomu, aby byli životem rozšlápnuti. Souvisí to s pátráním po osudech a díle toho spisovatele Lea Berinského, kterýmu jsem se začal věnovat někdy před 7 lety v roce 2002. A to vzniklo z toho, že režisérka mého domovského divadla, to není tady v radaru, ale divadla Esence, tuhle jednu jeho hru kdysi objevila a vlastně poprvé inscenovala v dobách, kdy z cenzurních důvodů to nešlo na profesionální scéně. No a pak se k tomu vracela ještě o několik let později a naposledy právě v tom roce 2002, takže se vlastně připravovala třetí inscenace toho Mumraje. To je hra, která se teď hraje na Vinohradech aktuálně. No a já jsem si řekl, protože ten autor byl takový hodně tajemný a vlastně se o něm nevědělo vůbec nic, to bylo pár údajů, tak jsem si řekl, že když už to po třetí připravujeme, takže zkusím, jestli se nepodaří zjistit nějaké další okolnosti. No a jedna z věcí, který se podařilo najít poměrně rychle, byly zmínky v encyklopediích německých, rakouských. No a tam se najednou, kromě těch her, které my jsme znali, tak se najednou začalo mluvit o Raskolnikovovi jako o hře na motivy zločinu a trestu, která měla být údajně někdy po roce 10 napsaná a hraná. No a pak už to šlo samo, no. Pak už vlastně se podařilo díky internetu a díky katalogům elektronickým zjistit, že ten text opravdu existuje, že to není jako výmysl a že už v té době, v tom roce 2002, se nachází jenom vlastně ve dvou knihovnách na světě, v Washingtonu, v knihovně Kongresu a ve Stockholmu. No a tak jsem zkusil získat kopii, což vypadalo tak, že z Washingtonu mě odpověděli, že mám složit nevím kolik dolarů a pak se teda podívají, jestli někde v regálech mají. Zatímco ze Stockholmu celkem bez nějakých problémů asi za necelý měsíc přišla fotokopie a o měsíc později pak faktura, takže ten přístup byl jasný. Tak to je asi k tomu objevu. No. Bavili jsme se o tom, jestli zločin existuje nebo ne. Ano, vyšli jsme z vašeho článku. Jo. Prostě jsme se bavili o tom, jaké hledisko zaujímají socialisté ke zločinu. Je známé, zločin říkají, je protest proti nenormálnímu společenskému spořádání. Nic víc, žádné jiné příčiny. Zase přehájí. Ale žádné jiné příčiny nepřipouští. Z toho vyplývá, že kdyby se společnost uspořádala normálně, tak všechny zločiny by zmizely, protože by už nebyl žádný důvod k protestu. Přirozenost, ta se vůbec nebere v úvahu, ale pouhou logikou přece nelze přirozenost zlomit. Čašku bláznivých, společenské uspořádání vážně hraje velkou roli v otázce zločinu, to ti mohu potvrdit. Ale to vím sám, řekni mi, čtyřicátník svede desetiletou holčičku, přimělo ho snad k tomu uspořádání společnosti. Proč ne? Přísně za to se dá dokázat, že ho tomu přimělo uspořádání společnosti. V tom případě já ti hned můžu dokázat, že máš palici tak dutou, protože Kolumbus měl velká kuří oka, dokážu ti to jasně a metodicky, tady a teď, a bukni si. Dobře, přijímám.
Jen si ho poslechněme, jak to dokáže. Ty hovado pitomí, já tě snad už krtím, ale mluvit s tebou prostě nestojí za námahu. No, že ta hra zmizela, asi souvisí s tím, že vlastně zmizel ten autor, protože prostě on byl takový zvláštní člověk, který kolem sebe nechával šířit, nebo možná i sám šířil všelijaký fámy, takže jeho život je skutečně jako velmi bohatý na spoustu zajímavých věcí. A někdy v roce 20 se ve Vídni objevila informace, proběhlo to novinama, že spáchal sebevraždu, dokonce přesně tam byly i důvody, že si měl půjčit nějakou vkladní knížku a nějaký nevrátil. A když mu teklo do bod, tak se teda zastřelil. No jenže za 3 dny se zjistilo, že sice se někdo zastřelil, ale že to nebyl on, protože on byl v té době v Berlíně a vlastně v té Vídni vůbec nebyl. Jenže noviny teda vydali nějaký dementy, že se teda spletli, ale ku podivu do encyklopedii už se dostalo to, že tu sebevraždu spáchal, takže prakticky neexistuje jediný pramen, kde by se počítalo s tím, že vlastně v tom roce 20 plus minus nezemřel. A on o rok později, někdy v roce 21, odjel do Berlína a začal pracovat pro film, takže vlastně z toho divadelního života se úplně vytratil. Vrátil se k tomu až mnohem později, pak někdy ve 30. letech, když už žil mezi tím zase v Americe, ve Spojených státech a psal pro Hollywood, ale dopřál si i 2 divadelní hry, které mu hrály na Broadwayi. Jedna byla hra s tématem lidí, které Spojené státy vypovídají ven, takže vlastně se odehrává ve vlaku, který jede z Chicaga do New Yorku, do přístavu Ellis Island, ale ty lidi, pro ně ten cíl je opačný než pro ty emigranty nebo imigranty z Evropy, protože oni jedou pryč. A druhá hra už vznikla za 2. světové války, odehrává se v Rusku a jde tam vlastně o hlavní motiv takový je setkání Adolfa Hitlera v nějaké okupované sovětské vesnici s nějakým takovým věčným židem, jakoby Ahasferem. No ale to jsou věci, které vlastně zmizely, takže prakticky nikdo už si nespojil toho Berinského, který je v titulcích na filmu, s tím, který někde v roce 10-12 psal divadelní hry a hráli mu je v Evropě, poměrně s velkým úspěchem. Přiznejte se, že byste strašně rád věděl, co jsem právě četl. To opravdu netuším. Jste přece vzdělaný člověk. Znalý literatury, ne? Absolvoval jsem 6 tříd gymnázia. 6 tříd gymnázia. Můj ty bože. A teď s napomádovanou hlavou, masivními prsteny, lakýrkami, bohatý muž. Ach, jaký jste to milý hošík. Jak podivné. Zdá se mi, jako byste ještě blouznil. Blouznil? Já? Jste vedle jak tadyhle. Jsem podivný, ale také zajímavý, že? Ovšem. A vy byste strašně rád věděl, co jsem právě četl. No tak mluvte přece. Máte uši nastražené. Co to má zase znamenat? To se dozvíte později. Teď vám ale, můj milý, sdělím. Ne. Ještě lépe přiznám. Ne, ani tohle není to pravé. Učiním přiznání, že jsem se zajímal. Že jsem četl, že jsem se velmi zajímal. Pouze za tímto účelem jsem si nechal přinést všechny ty výtisky o vraždu té staré lichvářky. No, je to, já jsem přemýšlel, jestli se tomu má říkat dramatizace, on sám to uvedl tedy jako sebe uvedl jako autora s tím, že je to tragédie podle Dostojevského a asi je to poměrně přesné označení, protože tu dějovou linii sice přibližně sleduje, ale velmi zredukoval počet postav, není tam vůbec spousta těch vedlejších motivů tam není a vynechal dokonce Soničku Marmeladovou, že partnerku vlastně Raskolníkova, to tam vůbec není.
Takže myslím, že to je zajímavý pokus, jak převést ten román na divadelní jeviště trochu jinak, než se dělá. A mně se ta hra jako líbí v tom, že je to vlastně strašně úsporný a přitom skoro všechny ty motivy tam jsou, nebo většina z nich tam je, tak je to zajímavý pro menší soubory, který nemají tolik lidí jako Husa na provázku, aby si udělali se vším všudy velký zločin a trest, tak uvidíte, že i v tom malém to lze. Dunička se zasnoubila. Služinem, no, není tak zlý. To se nesmí stát. Za žádných okolností. Já to nikdy nepřipustím! Pána Boha! Milý bratře, nejsi teď možná schopen. Jsi unavený. V horečkách? Ne, sestro, ne. Ty si bereš Lužina jenom kvůli mně. Já tvou oběť ale nepřijímám. Nic z toho nebude! Jakým právem? Dunečku! Poslouchej, sestro. Tahle svatba, to je zprostota. Ať si sem třeba božák, ty nesmíš. Ani jeden z nás dvou nesmí. A ať si sem třeba božák. Nechci takovouhle sestru znát. Buď já, nebo Lužin.